Rozhodně ano, rozhodně zachovat korunu. Rozhodně nedodávat zbraně, protože tím vlastně akorát podporujeme tu válku. A určitě humanitární pomoc, určitě pomáhat lidem, ale ne tím, že budeme dodávat někam do válečného konfliktu zbraně. Tak některý mladí by si to zasloužili. Já jsem teda byl na vojně a jako říkám, určitě ty metrosexuálové, který jsou mladší generace, a tím se nechci dotknout nikoho mladého, ale takovou tu disciplínu, takový to, že prostě nejsou středobodem vesmíru, pokoru, tak by si to určitě zasloužili, ale ne tím způsobem, že si to bude nahlašovat, jakože prostě nuceným způsobem. Takže spíš bych bral nějaký vojenský výcvik, když to vemu, nebo výcvik přežití nebo něco podobného, ale nikoliv s tím, že by to bylo mobilizace nebo něco podobného, to rozhodně ne. Pokud tam bude soubor toho, že ty lékaři se na tom domluví, že opravdu, pokud by byl na přístrojích a hodně trpí ten člověk, tak ano, a musí se na tom shodnout ty lékaři. Samozřejmě, Green Deal je naprosto nesmyslná záležitost, žene naši ekonomiku do krachu a rozhodně nesplňuje to, co hlásá. Tak jestli se bavíme o třeba například emisních povolenkách, tak to je zase jenom šílenost Evropské unie, Bruselu jako takového, rozhodně emisní povolenky ne. Setrvat v Evropské unii, tak Evropská unie už není co bývala. V okamžiku, kdy jsme do ní šli, do Evropské unie, tak jsme tam měli úplně ty začáteční myšlenky, volný obchod a tak dále. To je všechno v pořádku a to je všechno správně. A teď na nás Evropská unie sune naprosté nesmysly. Takže já to řeknu takhle. Ano, pokud tam budeme v tom, že se spojíme se Slovenskem, s Maďarskem, s Rakouskem, uděláme takzvaný středoblok a budeme tam hájet naše práva a budeme je hájet jako obstojně, čili udržíme si ten zdravý rozum s těmi státy a uděláme tam právě tu konkurenci. V okamžiku, kdy ale se nám sáhne na právo veta, tak to je velmi, prostě to je memento, to je pro mě červená linie a v ten okamžik prostě, pokud by chtěl někdo zrušit právo veta a chtěl volit kvalifikovanou většinou, nemá smysl tam být. Ale v tom případě musíme odejít s těmito státy, který jsem zmiňoval, aby jsme ekonomicky přežili. Euro rozhodně ne. Migrace, no. Migrace rozhodně a rozhodně taky ne. A teďka mi někdo nařkne, že teda jako my jsme taky migrovali za války, ano, tak my jsme tady měli tu válku, že to mě nemělo lehčí zase, že Ukrajina měla tu válku. Ano, pojďme pomoct určitým lidem, ale ne těm inženýrům, kteří vlastně přijdou s Nikem a s iPhonem v ruce a nechtějí pracovat a ještě nám tady znásilní ženy. Čili téhle migraci jasně říkám ne. A tady se projevil Vít Rakušan jako lhář v tomhle směru, kdy nám řekl, že migrační pakt má v sobě nějakou výhodu pro nás a evidentně nemá. A spíš bych řešil tu migraci tam, kde je ta příčina. Čili pojďme pomoct těm zemím, pojďme je naučit, jak se říká, že dáte někomu rybu, tak on se nají a druhý den má hlad. A v okamžiku, kdy ho naučíte chytat ty ryby, tak už nemá nikdy hlad. Pojďme prostě jako těm zemím pomoct nějakým způsobem, pojďme s nima prostě jednat. Rozhodně ne. Já si myslím, že jestliže jsme v NATO a tam ještě jako podotknu, že teda NATO už přestává být teda obrannou organizací, už začíná být útočnou organizací. To už jsme viděli teda v určitým směru mírové bombardování Jugoslávie a Kosova. Čili my tady nepotřebujeme mít základny a naopak v okamžiku, kdy tady prostě budeme mít základny, tak se stáváme terčem pro někoho. Takže prostě rozhodně ne, nemáme to zapotřebí. Proč? Rozhodně bych nechal spalovací motory. To je prostě naprostá blbost. My se dostáváme do toho, že jsou začínají být ekologický a podotknu toho, že elektroautomobily nejsou tak ekologické jako spalovací auta. Já když si vemu výrobu elektroautomobilu, kolik se vytěží lithia a potom tady to všechno, tak to rozhodně není ekologická záležitost. A odkud se asi bere ta energie, ze které dobíjíme ty elektromobily? Jo? Rozhodně ne.
rozhodně jakákoliv propaganda LGBT. Mně nevadí až tak LGBTQ, a mě vadí to plusko, čili mě nevadí homosexuálové, lesbičky, v podstatě ano, může být, ale mě vadí to, že by někdo chtěl vyučovat toto na školách a ty genderové nesmysly dávat do našich dětí. Takže za mě rozhodně ne. Určitě ano, těch 30%. Je to komodita, je to elektrika, na které jsme závislí a můžeme ji mít vlastně, protože tady máme vyjaderné elektrárny, takže můžeme být velmoc energetická. Já bych určitě ano. Ale samozřejmě s nějakýma kontrolníma mechanismy, aby někdo v rámci třeba pokud se tam dostane do té vlády, tak aby s tím nemanipuloval v neprospěch občanů České republiky. Ano, trestní odpovědnost poslanců i hmotná odpovědnost poslanců. Zcela určitě. Tak, já nejsem proti všem neziskovkám, jsou neziskovky, které pomáhají lidem, ale všechny politické neziskovky bych zrušil financování. Takže jestli je to míněný tak, že jestli by byla možnost vypsat referendum, v případě pokud teda by byla s tou vládní garniturou nesouhlas, tak já se tomu nebráním. Jako jestliže prostě nemá podporu ta vláda od těch občanů, to nemá co dělat. Tady zase je to otázka, já si myslím, jako, že by měli všichni mít stejnou péči, ale na druhou stránku, já se jenom podotknu, jsou lidi, kteří chrápou, tak ať mají mít tu možnost se třeba vyspat někde jinde a nerušit ostatní. Zažil jsem to, že když jsem měl zlomený obratel, takže jsem ležel, nemohl jsem ani na záchod, takže velmi rád bych si zaplatil tu péči, ale kvůli tomu, abych nerušil ty ostatní. Takže já si myslím, proč ne? Já to řeknu takhle, pokud vystoupíme z NATO, tak nebudeme mít jakkoliv možnost ovlivnit to, co to NATO vlastně bude dělat. A tady podotýkám, že tady mě velká pravděpodobnost, že samozřejmě někdo bude chtít tlačit Ukrajinu do NATO. A tím způsobem ohrozit právě bezpečnost Evropy. A my jsme součástí Evropy. Takže já říkám ano, setrvat v NATO a mít tu možnost ovlivňovat to NATO, ale rozhodně se mi nelíbí, co NATO dělá. To je daň z nemovitosti je naprostá blbost, naprostá kravina a je to daň už ze zdaněných peněz. A proč bych měl danit, protože já už jsem zdanil vlastně to, že jsem to postavil, pozemek jsem postavil a tohle to všechno daním neskutečně, vlastně i tu dopravu, všechno, i tu práci a nakonec budu tady mít daň z nemovitosti. A samozřejmě pro vládní politici říkají, že ji máme jednu z nejlevnějších. No, taky pojďme úplně zrušit. Proč ne? Protože to děláme pro naše občany. Jo, je to naprostá blbost. Ne, ať si lidi mají své slípky, mají své králíky, protože tam je to jasný, ten tlak na to, aby ten chov neměli, aby byli závislí na tom státu. Já rozhodně máme českou tradici tady v tom směru. Já si myslím, že ať si kdo pěstuje prostě své králíky, své slepice, své ovečky. Naopak se to bych rád podpořil ještě, ať se to dělá ve větším množství. To je naprostá diskriminace lidí, kteří nemají děti. Jo, jestliže prostě nemá ten člověk děti, tak bude platit větší daně. To naprosto nemá zásadní jako vůbec logiku. Jo? Já bych to bral spíš, pojďme motivovat ty lidi, aby ty děti měli. Čili pojďme zlevnit to bydlení, aby měli hnízdo, kde můžou vyvést mladé, když to řeknu. A pojďme jim snížit trošku ceny potravin a dál elektriky, prostě náklady na ty bydlení. Takže já bych naopak podpořil všechno pro to, aby se prostě rodilo víc, protože ta porodnost klesá a to se bude dotýkat i právě v důchodové reformě. Že? Určitě odstoupit od WHO, protože si tady přece nebudeme odkládat naše pravomoce na organizaci, ve které nemáme jakýkoliv vliv, která je placená od nějakých sponzorů ze zahraničí. Jakmile tam bude nějaká pandemie, tak nám tady budou diktovat, co máme dělat. Naprosto vůbec ne. Pokud tam bude takový senátoři, jako je Jana Zrtek-Hamplová, tak je naprosto zapotřebí.
Jo? Pokud tam budou takový senátoři, jako je senátor Láska, tak bych ho radši zrušil. Určitě ano. Určitě ne. To je přímý atak na demokracii. Jestliže prostě tady bude schválená přímá korespondenční volba, která mimochodem nemůže být schválena, protože to je v přímém kontaktu s ústavou České republiky, a tak se tady prostě vyruší třeba anonymita volby, což prostě bych opravdu řekl, že není tady možno udělat.